Vždycky můžem jebat. Já jsem cítil na hovno, prdel, anal negr. Ty jsme svou, sledujem seba. Můj album to vás všetkých dojebal. Někdy sú piči pochopili, kdo je král. Nemajú čo povedat, hej? Smajlo je cigánský král. Grubo. Prosím, děláš mi radost. Jo. Co zase? So zpět, sound alright, opět sound alright. A já ji zabiju půl litra, já jsem to normálně říkal, vole. Nemá, vole. No má je v patek, zabiju tím, vole, půl litra, to je jedno. Penis. Penis, hej, morec říká ne, Achtung, a já byl doč. Doufám, že tohle uslyší. Se co od rytmuse, protože to je král všeho hip-hopu, chlapi. Ježíš, reklamuj to ve svách sere, ty vole. Iba my jsme cigáni z rodinné generacie. Toxikovi smrdí u prdele, táhne mu. Jo. Stačí. Uvidíme, kdo se pak bude smát. To je zmrt, vole. Myslíš, že to natáčíš ty feťáku? Doufám, že jsi to, vole, poslechne, vole, s těma půl litra, no. Hej, ty máš na Faceu? No mám, no. Počkej, já to hodím na YouTubeka. Ne, ty to do hajzlu, smrdí.